Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Moje jméno je Lukáš a dneska vám představím tu pěknou bundu od společnosti Tillac, která se jmenuje Svalbard. Jdeme na to. Trošku nám dneska fouká vítr, asi 6 nebo 7 metrů za sekundu, tak doufám, že nás to nebude při tom videu úplně moc rušit. Přátelé, tohle bundu jste si víceméně řekli jste si o ní, zkrátka na Facebooku a Instagramu vás zajímala, takže jsem si řekl, že na ní uděláme video trošku dřív, než jsem měl v plánu. Bunda je to nová, jak jsem říkal, společnost Tillac, český výrobce, který má spoustu super věcí a tahle bunda není výjimkou. Kam bychom ji zařadili? Za mě je to pěkně zaizolovaná zimní bunda, která jde úplně v pohodě použít na nějakou vysokohorskou turistiku nebo něco podobného, jelikož má ty materiály, má ty kvality a má samozřejmě i nějaký prvky, které tomu všemu přispívají. Ta cena je kolem 7300 korun a co se mi líbí, tak je hmotnost 590 gramů u velikosti L, což je samozřejmě super a tu bundu můžete pěkně zbalit do vnitřní kapsy, kterou máte na zádech. K tomu se tady taky dostaneme, k těm kapsám, jak jsou vlastně rozložený, takže je super, že z ní uděláte takový relativně malý balíček, který může skoro sloužit i jako polštář, nicméně vám v tom batohu nezabere úplně tolik místa, takže ji klidně můžete vzít, když budete procházet nějakým sektorem, který třeba má tu nevýhodu, že se tam snižuje teplota, takže začnete někde dole, jdete postupně nahoru, tak si to klidně můžete takhle postupně měnit, což si myslím, že je samozřejmě super. Tak, to už bylo dost z těch začátečních řečí a pojďme se podívat, s čím tady vlastně máme tu čest. Ten hlavní materiál, který je tady opravdu zodpovědný za veškerý ty věci, veškeré ty výhody, které ta bunda má, je Gore-Tex Infinium. Není to standardní Gore-Tex, jako bychom našli třeba na Raptoru, nebo třeba na Stingeru, nebo něčem takovým, a je to Gore-Tex, který je uspůsobený do té zimy. Protože jak takovýhle materiál má vlastně fungovat? On ve výsledku nemusí být až tak voděodolný, nemusí mít 30-40 tisíc vodní sloupec, ale určitě by měl být prodyšný a odolný vůči větru. Takže tady máme vlastně vysokou prodyšnost, máme tady skvělou odolnost vůči větru, opravdu tenhle materiál neprofoukne, ale zároveň tady máme samozřejmě i nějakou tu odolnost vůči vodě, jelikož i když půjdeme a zastihne nás nějaký rychlej déšť, anebo třeba sněhová přehánka, nebo bude opravdu hodně sněžit, tak potřebujeme, aby ta bunda to vydržela. Takže co se týče sněhu, tak je to úplně v pohodě, ale pochopitelně není to bunda, kterou si vezmete do nějaký dešťový smršti, kdy opravdu spadne spousta srážek, je to takový menší přehánky, to zvládne úplně v pohodě, pak už samozřejmě ten materiál na to není uspůsobený. Takže sníh, vítr v cajku, prodyšnost parádní, ale ten déšť, na to není to úplně dělaný, takže je potřeba na to samozřejmě myslet. Ale jak říkám, pojď to zvládne nějaký přehánky, nějaký mírný deště, to je v cajku, problém je potom u toho silného deště. Izolace je Climashield Apex, což je supermatroš, je to ve 100 gramech na metr čtvereční, což si myslím, že je úplně akorát, jelikož když v tom budeme potom někde chodit, budeme to sami vyhřívat, takže víc už by mohlo být potom maličko kontraproduktivní. Samozřejmě ještě plus ten Gore-Tex na povrchu. Tak, pojďme se podívat na nějaký prvky. Co se mi líbí, tak je ta svoboda pohybu, kterou v této bundě má. Takže já se můžu úplně v pohodě hejbat tak, jak chci. Jak je vidět, zvedám ruce nahoru, ale ta bunda mi zase o tolik nevyjíždí. Samozřejmě trošku jo, musím ji srovnat, ale zádový dílec je prodloužený, takže mi to furt krásně kryje ty záda. I když se schýbnu, nebo si sednu, nebo si kleknu, stále budu mít ty záda krytý, což je samozřejmě super. Na koncích rukávů máme elastické manžety a následně je to krásně celý čistý, je to outdoorová bunda, není to MIG, nevím, military gear, takže tady nemáme nikdy žádný panely nebo něco takového. Půjdu nahoru na ramena, mám tady pěkný vysoký límec, zároveň v té oblasti, kde budete mít pusu, když si zapnete ten zip až nahoru, když se do toho budete chtít schovat, tak v té oblasti máme takový mikroflíz, který nám krásně dosedne na tu pusu, není to vůbec nepříjemný ani studený, což je důležitý. Jak bylo vidět, nahoře se mi zip schová do chingardu a zip je pochopitelně udělaný a zvolený takovej, aby neprofouknul ani nepropustil žádnou vlhkost, což je zase další bod, který je potřeba tady zmínit. Kapuce je tady udělaná taková standardní, nahoře má takový malý kšilt, můžeme si ji samozřejmě upravovat, jak budeme chtít. A co se týče kapes, máme tady 3 vnější a 3 vnitřní. Máme tady vlastně 2 tyhle spodní, ty jsou takový standardní, jsou opravdu velký, jak je vidět, je to velká kapsa. A pak tady máme jednu vlastně takovou tu Napoleonku, tady hezky takhle nahoře. Pěkný hmatníky, takže se s tím dobře operuje. No a pak máme ještě 3 vnitřní kapsy. Když si to rozepneme,
jednu, druhou, třeba čepice, rukavice a jednu máme pak vzadu, do té se vlastně dá stáhnout nebo složit kompletně celá ta bunda. Na závěr takový detaily, samozřejmě zip nám chrání pěkná léga, mám na sobě XL, mám nějakých 105-106 kg a asi 185 cm. Tahle bunda je Bronze Brown, myslím, že se jmenuje. Kromě toho je tam potom ještě taková zelená a samozřejmě i černá ve velikostech, které jsou standardně k dostání, takže já myslím od nějakého SK, od nějaký 2XL, takže klidně koukněte, když chcete se podívat dole v popisku videa najdete odkaz, takže se klidně můžete vydat přímo na stránky, kde najdete další informace o téhle super bundě od společnosti Tilak. Jak jsem říkal, jmenuje se Svalbard a je to bunda, z které já osobně jsem hodně nadšený. Přátelé, mějte se krásně, moc vám děkuju za vaši pozornost a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.